Zdravím všechny, já jsem Tomas CZ a vítám vás u dnešní dílu. Je to už další parodie na Patamata. Již dlouho teda nevyšly parodie, protože zatím mě to teda necvrnklo do hlavy, až dneska mi to poradil, abych zase začal natáčet tyhle ty parodie. Parodie mě teda bavily, jako to natáčet i dubovat, dubuju to teda sám. No, tak před 11 měsíci nebo před jedním rokem, já teď nevím, jsem natáčel poslední parodii. No a tak jsem se vlastně rozhodl, že natočím další parodii, takže už to nebudu zdržovat a jdeme na to. Takže si užijte video a čus. Dneska krásně neprší, tak si můžu zalít kytičky, dobrý, ještě kousek, tak dobrý, tak tyjo, to je skleník, jo, co to má, hej, koukej na ten skleník, super, takový si postavím, dobrý, tak já zajdu tady pro sklenice, tak ji vezmu, tak, takhle by to bylo, tak, koukej, co to má. A nic to nemám. Tak, já to vyměřím. 1, 2, 3. Takže sem já donesu palici a dřívka. A rovnou. Tak, palici, dobře. Tak jsem to dejel a bofnu. A, co děláš, prosím tě, máš to držet. Je to už. A bum. No, vidíš, je to tam. Tak, dále budeme potřebovat tamhle. Tak ještě tam něco bude, kdyby skleničky nemají překážet. Tak měříme pěkně. Tak teď to sypíšeme pěkně na zeď. Takže si toho nevšimne. Tak pěkně sypíšeme. Tak hezky. Šup, pěkně nahoru. To se rovná 112. Tak pojď sem. Tak natáhni to až dozadu a já to ustřihnu, nebo ty. Tak stoj. Teď to pojďte dostřihnout, přesně tady. Tak, teď to pěkně smažeme. Já teď to pěkně svážu, tak. Nebude to moc jako to. Teď teda zkusíme to natáhnout až do záru. A je tam vezmeme, tak, takhle. A já to přibuchnu, bum. A je to tam. Tak, teď tady oběhneme pro pračku. Tak mám pračku. Tak, teď ji pěkně otáhneme. Tak, teď bude potřeba hodit se. Tak, pěkně už to jede a já přivezu kolečko s pískem. Dobrý, tak a teď co s tím, ale kam se pojít, dobrý. A už je to tam, už to frčí. Já to musím vypnout tu vodu, to je hrozný. Je, ono to nejde vypnout, prosím tě, zastav to. Dobrý, tak hele, máš lopatu, tak já tu hadici dám pryč. Tak já tam nahážu písek, kde se to tu bere? Kybliček, hrabičky, lopatička, ježiš, co tu děláš, ona ta hadice mě zamotala, no vidíš, tak tohle to odnes někam, okay. Ta hadice nezbedná, tak já tam teda dodám další ten písek, tak ty to zapnem teda, tak já jsem tady poskládám také pěkné skleničky, tak vysypeme to do kybliku, donesem mu tam, tak, takhle pěkně, ještě, a furt, tak, takhle, tak, hotovo. Teď to dáme také mezi to, no, mezi to, to musíme dát, jasně. A sakra, to tam nejdrží, ale počkej, já pro něco dojdu. A, jo, tohle to, to znám, dobrý, tak to tam pěkně podle toho dáme, jasně, to budu hlazovat. Tak všechno, dáme tam další, teď tam zapichnu to lopatu a jdu k tobě. Tak. Dobře, skleničky, ale ty jsou malý. Jsem vzal nějaký malý skleničky, tak jdeme nahoru. Tak já taky nějaký vezmu, tady to musíme všechno otevřít. Tak, my jsme posledně zavařovali, už ani nepamatuju, kdy to bylo. No jo, bylo to před, tak já nevím, týdnem. Asi jo. Tak, pěkně to tady všechno vysypeme. Tak, o to. Tak. Já ještě to tady vysypu, tak tohle poslední. Hele, mi si do pencí, dobře, tak to tady pěkně rozvolíme, tak, takhle. Já to budu dávat tady do té brašny, tak, a bum.
A jdu pro mě. A sakra, co s tím? Já to hlumám. Hele, budeme potřebovat novou tu, nebo novou míchačku. Zkus to vybouchat. Dobra, bum, bum. Ne, to nepůjde, to nepůjde. Musíme to, už uděláme novou. Tak, bum. A teď tam dáme tenhle ten. A ten musíme urvat kolečka. Tak ji urvem. Tak, šup. Tak, dáme to tam, šup. Tak, pěkně, tak. No, teď to zapnu, dobrý. Tak, teď tam dáme tohleto. Šup, a tam nahážu nový písek, dobrý. Počem, come on. Dobrý, tak. Teď to tam nasypu pěkně a pěkně ohladíme a já dám na tu skleničku. Zase skleničku, dobrý. Tak, a to mám pěkně zase vysypu a zase do tobě. Tak, zase skleničku. Tak, to už všechno. Tak, teď to trošičku urychlíme. Okay. Tak já nebudu pěkně dávat ty skleničky, tak, takhle. Tak, zase navěděme, tak. Tak, šup, navěďme, šup. Tak je pěkně, už se nám to začíná rysovat. Jo, už se nám to začíná rysovat. Dobrý. Tak, pěkně takhle. Stříčky takhle, tak. Tak, teď okna, šup. Dveři, a. Ježiš, je to horko, něco odvodí měsíč. Ježiš. A sakra, už to vám nechali. Ne, na skleník! Bum. Ne, na skleník, au! Já to dostal do hlavy. Prosím tě, snad se toho hlavy nesal. Ne, na skleník. No. Doprčic, to byla taková práce, jo, taková blbá bubulka. A jedno, pojď dovnitř, jasně. Uděláme si krásnou sváču. A tak, to jsme pěkně udělali. Tak jo, takže já doufám, že se vám moje parodie zase na Patamata líbila. Já se s váma loučím a uvidíme se u další parodie, takže čus.